Jinak pokud někdo něco takového dělá, tak si všechno foťte. Všechno si dokumentujte, co dáváte pryč, protože vzniká v tom nejvíc chyb, nebo aspoň tak já to mám. Protože stačí jeden telefonát, jo, jeden rozhovor s někým, prostě někdo vás vyruší, přijede dopravka, přijede pošťák, promluví na vás a v tu chvíli nevíte nic, řešíte jinou věc a jste prostě kousek od katastrofického scénáře, jo, třeba, že dáte něco do zkratu nebo tak. Stalo se mi to třeba v Invertorech, jo, nechtěně. Nedával jsem si pozor a pak jsem to hledal, že jo, dobu, neměl jsem to zdokumentovaný, musel jsem to vymyslet, musel jsem koukat do schématu. Jo, zbytečně si tím zaděláváte na průšvih. Takže proto všechno dokumentuju. Naštěstí mám tady kameru, že jo, mám tady vás a už se mi to mnohokrát hodilo, že jsem si pustil záznam a zjistil jsem, jak to máme všechno zapojený. Jo, jinak znova opakuju. Pasta už trošičku nám tu ztrácí tu svoji funkci. Tady to ještě není tak hrozný, ale třeba u některých svářeček to je fakt už jako vysušený takovým způsobem, že ten přechod na ten chladič je o dost horší. Jo, takhle to vypadá. Tahle ta pasta není ještě tak hrozná, jo, ale už taky prostě není to, co bývala. Jo. Vidíte, že už to je takový přischlejší, no. Tady to ještě není tak hrozný, no, ale vyměním to, to už je to nejmenší. Ať to dávám s tím pocitem, že jsem pro to udělal maximum pro ten zdroj. To je jako moje myšlenka, tato. Jo, nemusíte dělat nic samozřejmě, že jo, ale pokud já pro to udělám maximum pro tu svářečku a vím, že jsem víc udělat nemohl, tak jsem spokojený a tak to prostě mám já. Můžete souhlasit, nemusíte, ale tak to je. No, to je trošku rozdíl, ne? Tohleto. Takže vyčistit, nanést novou pastu, ještě tyhle dvojdiody. A vyčistím, nanesu novou pastu a je vyřízený. No, tady je to hnus, no. Tady to je krásně vidět. Jo, u těch dvojdiod. Je to prostě už degradace. To není nafejkovaný, tady prostě už se to drolí, už je to suchý. Už to prostě není ono. Takže vidíte, že jsem nakonec udělal dobře. No, nádherná práce. Takže to mám takhle krásně zkompletovaný. Ještě radši projdu všechny šroubky, jestli jsem na něco nezapomněl. Tak a přijde na to deska. Přijde na to tato deska takhle. A pak už jenom zbývají vyčistit ty vodní rychlospojky, zkompletovat to, přeskoušet a můžeme se vrhnout na chlaďáček. Tak, zkompletováno. A tady jestli si ještě, já nevím, jak to bude sestříhaný, protože toto bude asi na víc dílů. Nebo ještě uvidím. A tady byl odhořelej zeleno-žlutej, přímo tady z té svorkovnice. Šel touhle cestou tady, až do konektoru. Jo, tady do toho krásně spáleného místa. A to šlo propojem do chladiče. Jo, takže tenhle ten zeleno-žlutej samozřejmě přiváděl, tenhle ten konektor přiváděl zeleno-žlutej vodič dolů do chladiče. A tady pak jde napájení, jo. Takže já to odrbu, už to nebudu dávat do tohohle hroznýho konektoru a normálně to natáhnu z té svorkovnice nejkratší cestou přímo do toho chlaďáku, jo. Nebudu se s tím vůbec prdět. No, tady jsou rychlospojky, takže pro ty, kdo neví, když podtíkají, tak se dají rozchodit. Já teda s největší pravděpodobností zkouším vždycky to prostříknout. Mám na to tenhle ten spray.
tady Multisuper 5 od firmy Novatio, kdyby to někdo skáněl. Mimo jiné se tenhle spray hodí výborně i na kontakty. No, takže takhle se dají ty rychlospojky vyndat, dají se i rozšroubovat. Tuším, že něco podobného má v plánu točit i kanál Mikiček. Takže to nechám na něm a tady už to zrovna vyčistím. Většinou se stává, že podtíkají, jo? Že tečou, sáknou, takže se dají koupit, vyměnit, anebo se dají vyčistit. Jsou tam simerinky, jsou tam gumičky. Ta jedna rychlospojka vyjde, není to úplně za hubičku, myslím, že kolem... A teď mě tady vycákl poslední zbytek z hadičky. Jo, kolem 100 koruny určitě, přes stovku. No. Takže tady pak se to dá rozšroubovat a rozdělat. Trefa, tak říkají, do černého, já doufám, že to tam nějak bude. Nebude to tam vidět. Možná. Jo, je to prostě, je tam něco, je tam nějaká kus bordelu. Už to tady doluju, nějaký kousky něčeho, je to zacpaný. Jo, to je, to je ta praxe odříkání, stačí šáhnout a vím. A to dokáže zacpat tu rychlospojku, hořák, je tam slabý průtok, jo, pak se nechladí a odcházejí prouďáky a tak podobně. Jo. Bordel. Aby to mělo krásně chodit. No, první fáze za náma. Jo, tohle je elektroda, takže už tady máme napětí, máme tady proud. A DC plus, střídavina a DC minus. Jo, takže to by mohlo chodit. Režimy fungujou, takže teď už jenom k tomu doopravit vodní chlazení. Vodníka, pravděpodobně vemu to druhý, protože tady to je nějaký jakýsi už zdevastovaný. A chladič háj, někdo se v tom rejpal nebo ho to dostalo. No a když to druhý taky uvidíme, no budeme muset jedno z toho musím dát dokupy. Tak jedno nebo druhý, anebo to nějakým způsobem přeskládat. Tak, takže by měla být hotová. Jo, ještě vidím jednu věc, ještě vyčistím ty rychlospojky, protože ty už jsou tak jako i zašly, tam by mohlo vzniknout trošku větší přechodák a to se stává, no, takže to ještě vyčistím. No a asi by to mělo být, jo, takže pak se vrhneme tamhle na ten chlaďáček. Jeden z nich oba rozděláme a podíváme se, který je lepší. Takže tady máme dvě chlazení. Pěkně jsem je umyl, i když to nevypadá. Jo, Killeros umývá svářečky, protože nechce, aby to po něm bylo jako po prasatech. Tady ten má lepší chladič. Když si vás vemu, jo, tak tenhle ten má lepší chladič 100%, tam nejsou poškozený žebra, tenhle ten je jakýsi domlácený. Jo, takže touto cestou bych se ubíral. Problém není žádný asi.
130, 150, jedna, tamhle ten je o něco novější. A uvidíme. Rozdělám to a mrknem dovnitř, jak to tam vypadá. Aj. Tak, teď se budu orodovat za druhý chladící modul, kde bude snad dobré vibrační čerpadlo, které stojí nové. Originál od výrobce 15 000, tohle to odceme. Ano, přesně tak, vibrační čerpadlo stojí 15 litrů. Takže jdeme se podívat do druhého a uvidíme, co se bude nechat udělat, no. No, tady to vypadá o maličko lépe. Tahle ta prasklina, co tam je? Aha, tak nevypadá. Tak tady už to je taky ruplý. Sakra. To vůbec není dobré, toto. To je velice špatné. To je complication, jakože. A to je ruplý až k tomu, no. A naštěstí mám jednu repasku, no. To bude ranec, to pán nebude rád. A nebo bych tam musel dát klasickýho rotátora. Mám to taky už otestovaný, že se to vymění za rotační čerpadlo. No, to je teda komplikace, to jsem si myslel, že to bude podstatně jednodušší. Že to jenom rozeberu, vyčistím, doleju kapalinu a pojedeme dál. Proto nemám rád tyhle ty vibrační čerpadla, no. To je prostě boj, neustálej. No, takže věc se má tak, že jsem mluvil s pánem a přeje si tam dát tuhletu rotačku. Já si teda budu se hnedka objednat, protože to je poměrně častý čerpadlo. A jsou spolehlivý, doufám, že mám ty brďo někde ty. Že mám na to trny. Já se budu ještě muset podívat do auta. Nebo se stavit. Nebo by tam mohly pasovat tyhle, že? To asi těžko. Nepasujou. Ale je to podle mě nejlepší řešení, jo? Tak jsme se o tom nějak bavili, protože i tohleto tady už má taky prasklinu. Jo, takže je to prostě otázka času, kdy tyhle ty čerpadla rupnou a jde to do háje, no. Takže tam dám tohle, to by se tam mělo v pohodě vejít. No, krásně se tam vejde, bude trošku hlučnější, ale bude od toho klid. No, takže to vykucháme, vyčistíme celý komplet, takže je to zaprasený. Tady jsou dva šroubky, tohle může jít do háje. Kurník to je teda, ta musela vypadat, to už je vyfoukaná. Tohle to pěkně vyteklo, jo, takže tohle to je sediment. Respektive prostě to takhle vypadala celá chladící kapalina, jo. Nevím, kde se to tam všechno vzalo. Jestli z hořáku, jestli z utaveného hořáku nebo z něčeho. Tyhle svářečky servis neviděli, jako jo, pravidelný revize nebo něco takového, to asi neexistovalo. Takže masakry. Tak, takhle to vypadá vyčištěný, jo, všechno je to porozdělávaný, vyčištění, vypraný. Ta butela, no, ten kanistr je vypraný vevnitř, vyčištěný.
No a čerpadlo teda přijde sem, tady přijde ten kanistr a akorát to přijde zapojit a pak už se může zkoušet, jo. To je docela divočina, ale když to člověk zná, tak to není problém, akorát je to prostě časově náročný tohleto, no. Tak trošku to tady je zaházený, ale ještě jste chtěli vidět tyhle ty stroje, kterým já teda vůbec nerozumím, jo? Takže prosím vás, to, co říkám, berte úplně s rezervou, aby si mám mlčet úplně. Tady to je, tady to by měla být jakoby boční fréza, fréska, zase mě chytnou, ale za slovíčko, fréska je ten stroj, a fréza je nástroj, ne? Říkám to dobře? Pamatuju si to? Ježíš, to zase bude. To zase budou komentáře. Jo, prostě a jednoduše, tady se něco upne, nějaký obrobek a takhle z boku se to ubírá. Jo. Výrobce nevidím, co to je, to určitě budete vědět vy. Tady je něco nahoře, tyjo. Takže to je jeden. Tady pak je, teď mě to zase vypadlo, obrážečka. Ta vás obrazí. A já jsem to teda v chodu nikdy neviděl, jo vlastně viděl jsem to u pána. Tohle to jezdí tímhle směrem a ubírá to materiál. No, tady se dá nůž, tady to vidíte. A taky velká mašina. No, ono to časem zmizí. Není to na prodej, prosím vás, neptejte se mě. Já vím, že si píše spousta lidí o to, za kolik to je, nebo tak. Není to moje. Jo, takže tahle ta už je pryč, ta už je prodaná. A ty další, ty si asi pán nechá. Jo, a tady je teda fréska velká. Od firmy TOS. Jo. Něco podobného, jak má Klimbík. Nevím, jestli to je úplně to samý. Je to obrovský. Já mám představu, kolik to může vážit takováhle věc. Asi tunu nebo míň nebo víc. Takže takhle to vypadá. No, tato by měla taky odsad časem zmiznout, ještě to máte, vidíte, starou hrušku. Přívodák mi přijde teda docela slabý na takovouhle obludu, ale asi na ten motor to stačí, no. Takže tyhle ty tři stroje tady mám, pak je tady ještě tato bruska, kterou už natřeli. A to ještě přijde dodělat. No a to je vše, co tady zůstalo. A já určitě nic používat nebudu. Určitě se nebudu učit dělat s takovýhlema strojema. Já si myslím, že bych se měl věnovat tomu, co umím. A s tímhletím už asi začínat nebudu. Stejně jako jsou třeba ty 3D tiskárny. Co jste mě lákali, ať si to objednám, ale fakt to nechci, ale to si to radši nechám natisknout od borce z Brna, od 3D tisku. No, jinak jsem tady zaházený, už mě přišly regály, takže tam mám jeden regál už sestavený, jenomže čekám, až se to tam, ještě se tam dělá kousek podlahy. A jakmile to bude hotový, tak tady půlku věcí odsadil lifru do skladu a bude to tady úhlednější, bude to tady hezký na pohled trošku možná. Tady pak mám ještě nahoře, jo, úložný prostor, takže tam už jsem taky něco naházel. No a tak si tady dělám, takže já jdu pokračovat s tímhletím čerpadlem, jdu předělat čerpadlo a zkompletovat mašinu, ať už je hotová na expedici.